Protože, Jacinte, postupujeme ve svatém týdnu, čteme Izajáše, třetí píseň o služebníku. No přesně, a já jsem se tě chtěl zeptat, o čem bys kázal. Ale já myslím, že to dneska ptám já, o čem bys kázal. Tak se odem tam navzájem. Dobře. Ale tak já to přečtu. Dobře. Pán Hospodin mi dal dovedný jazyk, abych uměl znaveného poučovat utěšujícím slovem. Každé ráno mi probouzí sluch, abych ho poslouchal. Jak je povinností učedníka? Pán Hospodin mi otevřel ucho a já jsem se nezdráhal, necouval naspět. Svá záda jsem viděl těm, kteří mě byli, své líce těm, kteří rvali můj vous, svou tvář jsem neskryl před hanou a slinou. Pán Hospodin mi však pomáhá, proto nejsem potupen. Proto dávám své tváři stvrdnout křemen a vím, že nebudu zahanben. Blízko je můj obhájce. Kdo se chce se mnou přijít, postavme se spolu. Kdo je mým protivníkem, ať přistoupí ke mně. Ale Pán Hospodin mi pomáhá, kdo mě odsoudí. Tak to je ta třetí píseň o služebníkovi. Možná ta otázka právě zní, co se dozvídáme nového o tom služebníkovi. Máme dneska ten třetí zpěv a on postupně to graduje, postupně se odhaluje čím dál tím víc identita toho služebníka. To, co mě zaujalo na první pohled, poslech, je to, že ten tomu služebníkovi Hospodin každé ráno probouzí ucho a on je ten, který poslouchá, tak jako je to povinnost učedníka. Takže být učedníkem znamená v první řadě naslouchat. Být tím, kdo naslouchá, poslouchá Hospodina každé ráno a potom Hospodin ho posílá, dává mu jazyk, aby uměl vyčerpanému přinést povzbudivé slovo. V tom můžeme najít to jádro toho našeho dominikánského povolání. Přesně tak, že protože on vlastně neříká svá slova, že on nechce utěšovat něčím, co má ze sebe, ale právě to, co přijímá, v tom každodenním, od každého rána naslouchá, ne? Takže vlastně ten dovedný jazyk, to je krásně mladší, dovedný jazyk, aby uměl poučovat, tak tomu dává Hospodin. Tak to je určitě jedna rovina toho, co se dneska dozvídáme o tom služebníkovi. A pak je tam ještě něco nového, že ten Hospodin, pardon, ten služebník, kterého Hospodin povolal, říká, otevřel mi ucho a já jsem se nezdráhal, necouval nazpět. Mnoho proroků, tak jak to známe z těch jejich prorockých knih, tak se zdráhá právě přijmout to prorocké poslání. Vymlouvá se, že jeden mladý, jeden uteče, druhý jako nějak to zkouší taky s Hospodinem vyjednat a vlastně nese tíži toho prorockého poslání, toho slova, které žhne uvnitř a stravuje i toho, kdo vlastně má být nositelem toho slova, tak tady tento služebník se nezdráhá. Vlastně přijme tu tíži toho slova i toho poslání, které z toho potom vyplývá. A tam ještě jedna věc, která ještě nebo další vrstva toho obrazu, toho nanášení těch barev, toho, co je to, kdo je tím služebníkem, nebo jaký je ten služebník, mně přijde, že se tam objevuje to, že i když naslouchá Hospodin, i když se snaží potěšovat, tak přesto ty jeho slova mají ten účinek, že ho bíjí, že mu rvou vous, stejně jako ty, když mě taháš za vousy. Nežaluji. A vlastně poprvé se objevuje ten motiv toho utrpení. Motiv toho, že ten služebník, který je poslušný Hospodinu a který se snaží pozbuzovat lid, tak trpí. No, ale vlastně tím se prohlubuje ta jeho zkušenost se slovem, že? Protože když má utěšovat a to slovo dostává, tak najednou, když sám je vystaven utrpení, jo, tak zjišťuje nebo zakouší, že Hospodin mi pomáhá. Tak je to vlastně nové prohloubení, zachycení toho slova, které má, že si ho vyzkouší vlastně na sobě. Jak to tím Božím slovem teda je, jak skutečně je tou útěchou. Že to není nějaká teorie, ale ten služebník vlastně projde tím procesem té důvěry v Boží slovo. Mm-hmm, to je dobrý.